skinu, já jsem se nějak začet. Jo! Jsem já tam. Jsem tam hodil na to sklo! Takže čau čau lidi, mé jméno je TobianTV a já vás vítám u dalšího adventu hashtag 10 a nejsem tu sám, jsem tu společně s Damon Kaden, což je Metas.cz. Ano. Pozdrav. To jsem já. Pozdrav, ne? Já zdravím. Zdravím svou veselou prdelí, kterou no, vidíte v videu. Uvidíme se. Ano. Tak jo, jsme v aréně a není nás tu celkem moc, jenom 102, 4, 6, 7 lidí, 7 nás tu je. Takže už se tady koukám, jo. Tady má týpek hezký skin, tmr, aréna. You will pay for this, zaplatíme za to, že jsme šli do jeho chamber a máme si zahrát hru jakou, musíte udělat challenge. A výherci půjdou plus 3, prostě prohrajou, let's begin. Jump in do lava, wow, těžký. No, jump in do lava. Maty, vole, musíš tak křičet. Ano, sumo! Jump in do lava. Sumo, sumo. Maty, tým. Jo. Ne, já jsem spadnul. A já vás sledu. Tady tý holce to pěkně laguje. Mě to taky lagovalo trošku. To dáš? Ať chcípni! Ne, on ho zachránil ten sloup. Ať chcípne, zabiješ ho! Ano! Ještě trošku, ano! Jo! Jo, jsi dobrý. O, a co to je? Ne, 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 ne! To je 867. Já to neumím, to vystřílení šípu. Já jsem to nestihl, co to je. Tady mi to strašně dropluje, tady mi to droplo na 10 FPS. Cože? Tady mi to droplo na 10 FPS. Co to bylo? Já jsem měl v ruce nějakou trávu. Jo. Splýv. Já jsem málem podkopal sebe. Koukni. Pojď do něj, Maty, tamhle do toho týpka. Tak jo. Yes, já zase vyhrál! Teď on je utíkání, utíkání. Nemám skill. Já taky ne. Já mám jenom jeden bot. Ty já mám pět. Ne, já to nestíhnu, já jsem se nějak začet. Jo! Jsem já tam. Jsem tam hodil na to sklo! Co to zas? Ne, kovadliny, ne. Cože? Ať to zabije tu. Ne, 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 tak tady to nesnáším. No, pofajtěte se. Diamant! Tyhle, ty jsi... Hej, tady má někdo flyhack. Já ho mám. Hej, tady má někdo flyhack. Jo, a já mám diamant. Jo, já ne. On byl hnedka na straně. Maty, řekni mi, kde je diamant? Já ho nevidím. Nevidím žádný diamant. Ale já mám 6 bodů, takže to je v pohodě. A já mám 2. No, prostě už je vidět, že v tom je nějaký skill, že? Jump in do lava. Do lava. Primitivní úkol, nebo smart score úkol. Ne, tohle to nesnáším! Cože? I když jsi prostě to ne, 50 bloků daleko dolů, tak ono tě to zabije. Já vím. Jsem tam. Už zase tohle. Pojďte, no ty vole, ty do mě nechoď. Maty, tým, Maty. Zabil jsem tě? Ne, já jsem tě. Jo, já jsem zabil tebe. Já jsem tě zabil. Cože? Prdele. Pojď na tomhle si dá rychle získat bod.
Já to stihnu. Bridgewood! Amo! Mám ho, nice. 10 bodů, hoši, já to asi vyhraju. Já 6. NAAA! Cože, a když jsem byl, když jsem od toho byl 10 bloků, jak mě to sakra zabilo. Co zas tohle? Co je tady to? Jo, ne. Jsem tam. Já taky, ne, tak jsem to nestihl. Cože? Já jsem se buknul. Jest, to je získal bod. Oakwood. Mám to, nice. Cože, já jsem dal špatný dřevo. Cože? Kde? Já jsem ho schodil. Jsem se málem podkopal, ne? Já jsem se teďko taky málem podkopal. Ten Hrobrines Chamber je pěkně rage. No někdy jo, no. Nice paintball. Co, on je spavný, ne? Cože mě taky. Ježiši matika, 520, já nevím, já jsem počítář jak prasná. Jo, dal jsem correct answer. Ne, ty mě neschodíš. Ty prr. Jo, schodil jsem. Ne, schod toho, jítí to je boj, on mě do, on, ne, on má bod, on, ty vole, já to ještě prohraju. Ty vole, můj parkour skip. Je, spadl, Matyš. Ne! Ty vole. Zase diamant. No, bezma. Čau. No, jenom. Mám ho! Ty jo, mě to ten Deedly boy vyžral. Ej, schoďte toho, Joe Widowman! Cože? Proč po mně jdou všichni? Můžete mít, proč po mně jdou všichni? Cože? Hej, teď je vítěz, jo? Ne, já jsem Bubut prohrál. Tak já mám jenom 10 bodů. Zemřeme. Jak se všichni odpojujou, aby nechcípli. Jo, no. Takový srát známý. Tak se uvidíme u poslední arény. Tak jo, co? Jsme u další arény a je to poslední teda. A tak no. Jdeme na to. Až nás tady ten týpek... Co nemám číst, až co tady tam píše. Tady to, co teďkom bude psát. Tam jsou nějaký holky. No dobrý, už můžeme se pustit do hry. Jen prosím, ať tu hlavně není matika, prosím, ať tu není matika, prosím. To prosím, taky. Prosím, ať tu není. Jsme vedle sebe. Hned na začátek tady to... Prosím. Já už tam piju. Já taky. To prdě. Cože? Ne. Pět. Ano, mám to! Ne, to je bryč! To je bryč. Co je tohle? Já nemám ani jeden bod, hej. Jo, stihl jsem to. Růžová! Jen růžo... To si děláš prdel ze mě! Já jsem nevěděl, kde to je. Helpnout. Tak jo, do něj! Kdo mě zabil? Ty jsi mě zabil, Toby? Ne. Hej, Maty, jde za mnou někdo. Jo, jde. Jak zabil, mě je. Sejmul? Skákal za tebou. Uzas tohle. Já myslel, že to je Anvil Storm, jak to tam sakra vidět. Ještě jeden, aby spadl? Jo.
vole, ne, tady to nesnáším, jdu ti helpnout. Dej mi help! Zabil jsem ho, nějakýho toho špec. Hej, pojď do toho gurken, do toho věk gurken. Ne, nejdu, nejdu. Co to je, to je hacker, hej. Ne, to je to nejhorší, co to může být. Hej, když jsem byl 10 bloků od toho. Jo, vyhrál jsem. Jo, proč do mě jde ten vegurke? Proč do mě jde ten pitomej vágus? Ty vole, jak to jde. Proč ten vágus šel zrovna do mě, tyjo? Hej, ta Alky, hej, ta Akira má fly hacky. Já dám Akira 46 report. Teďko nemůžeš. Ona potom má fly hack. Já dám potom report. Ona má fly hacky, hej. Zase diamond. Mám ho! Cože? Dva body. Toho v... Po, hej, hlavně toho v gugurke. Hlavně ať nic najde. Hm. Nejhorší. Máš diamond tam byl! Má ty diamond tu byl! Mám ho! Cože? Cože? Ale získali jsme bot, náš tým vyhrál. Nevyhrál ještě. Ano, ještě jedno. Ne, už zas tohle. Já jsem jako dostal bod? Jo, dostal. Hej, skute je. Snažím se, jsem nahoře. Ne! Mám to. Ne, on mě schodil, když jsem byl tam. Ne, ten kurka, co jsem kurka? Sumo. Pojď do toho ve gurke. Já jdu do tý Akiru. Já jsem schodil tu Akiru. Bacha, bacha! To jsem já! Sorry. Já jdu do toho vegurke, bacha na něj! Já jdu do něj taky. Já jdu do toho deadlol. Já jdu do toho vegurke. Já neskutím. Já taky. Já taky. Mám 4 body, ty máš 5, teď končí to nějak jde, ty se zlepšil. No, ani ne. Nejlepší je kempit. Není, není. Vykylil jsem to. Spurs. Mám to jo. Nice. Ne, já jsem dal špatný. Počkej, špatný? Já jsem dal taky špatný. Já myslel, že to je bird root. Ne! Jo, to je zase tohleto, já si to vždycky pletu s tím pírkem, že je to Anvil Storm. Ty vole! Na hovno, fakt, já jsem spadl. Hej, já ne. Pojď Maty, pojď to dáš. Já jsem se bugnul! No, to se stává furt. 360. 394. Ne! Dvě plus, ježiš, já jsem to odčítal. Co bude teď? Co to je černá? Nice, mám to. Já neskočím ten první blok, ty vole. Já jo, já jsem skočil. Já spadl ten vogurke. Vágus, co to je za trávu? Já nic nevidím. Vyhrál jsem? Nevyhrál, máš 8 bodů, já mám 6. Teďkom budu mít 7. Bacha, ten v gůrke má 11. Jsem tam. Zase sumo. Hej, sundejte toho v gůrke. Teď jsem málem... Já jsem, sundal jsem ho. Bacha, to by. Sundej Akiru, jo. Pojď ještě tady do toho. Jo. Yes! Já jsem sundal jeho, ty jsi sundal mě. Je lehký se ti koukat nahoru. Já vím. Nice. Ty sundej toho po gugurke. Ne, on mě sundal! Kdo? Nějaký debil, ten snasy. Ten spaten. On se tam dělá ostrůvek, ten spaten. To je
vyndal. Třeba 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Mám to. Jo. No! Máte tým. Kdo mě furt střílí? Máte, ty do mě střílíš? Promiň. Ty vole. Ne, on mě zabil. Bacha. Do něj. Cože? Co máme, melon? Jak se kraftí takhle? Mám ho. Mám ho. Prostě mě není matika, protože já už jim pojmenuju. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, mám to! Já ne, já to ne, já nevím, jak to děláš tak rychle. Za, tak co? Vyhrál v gůrke ten debil. Já zase v opoc jsem prohrál! Tu si děláš prdel! Začátku. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, nezapomeňte sdílet, já se s vámi loučím a čau čau!